Kluci, asi víte, proč tady jste spolu, protože teď se v médiích nebude psát o ničem jiným, tak jak vznikala tahle penalta, jak dlouho jste to trénovali? Tak trénovali jsme to vlastně až včera před zápasem, ale poprvé myslím si, že už to vzniklo před zápasem v Olomouci, ale tam nakonec jsme to ještě nechali a dneska jsme se domluvili, že když bude, tak to zkusíme. Kolikrát jste si to vyzkoušeli? A zkoušeli jste to na Aleše Hrušku? Zkoušeli jsme to na Švengyho, kdy jsem řekl Pildovi, ať řekne Švengymu, že chce vyzkoušet penaltu, a neřekli jsme mu to. A všeho všude jsme to vyzkoušeli včera dvakrát. No. V 14 dní se o tom bavíme s Pildou, že to vyzkoušíme, protože jsme to viděli na nějakém videu, ale včera jsme to vyzkoušeli dvakrát, dvě penalty. No. A dneska jsme šli vlastně na ostro, takže bylo to docela vabank. Tak tým to včera viděli, jsme to zkoušeli, nevím, jestli to kluci věděli přímo při té penaltě, ale ten vlastně včera nám řekl k tomu, že nám v tom nechá volnou ruku. A v těle věcech on je prostě pro, takže jsme to, říkám, zkusili jsme a zaplať pánu, že to vyšlo. No. Kdybyste to neměli domluvené, kdo by šel kopat tu penaltu? Šel by stejně Tomáš, nebo by si šel ty? Tak nevím, protože jsem asi dal, tak by šel já, ale my to máme s Pildou na domluvě. Prostě. My to máme, kdo jak se cítí, tak na ní půjde. I když byla na mě, což já to nemám moc rád, když je na mě penalta, že tak nerad chodím kopat. V Hradci to bylo tak a nedal jsem jí, takže dneska bych asi nechal Pildu. Tak byli jsme 2-0 v půli, což bylo dobře, ale přesně jsme si říkali, že prostě nesmíme dostat rychlýho gola, to přesně se to stalo a potom trošku jsme z toho vypadli, dostali jsme na 2-2 z penalty a zaplať pánu, že ukázali jsme ten charakter, prostě zase co máme a nakopli jsme se zase a zaplať pánu, že Pepa Hraníček to tam dotlačil zadní tyče hlavou a pak už jsme to uhráli vůlí. No.